Už. Adéla, už tady máme pokračování. Adéla tady jde dělat bláto už. No teďko řek, pokračování. A děda schání svoje kladívko. No, děda tady schání s kladívkou, to není Tady vůbec. je. Už mi tam nahrál? Jo. Tak, tady je Adéla, ona si tady dělá buchtu, kterou dělala předtím. To už je druhý díl. No třetí, ne? Ne, druhý. No, tady to je vidět přesně, jak to dělá Adéla. Asi tady ten kopec budeme muset nechat. Teda. Jo, protože my ho máme odvést, ale necháme ho. Určitě ho to necháme. Boj fučíš? Adéla jde sem, ona je trošku zvětšená. Robine, Co je? budeš dneska s náma na hřiště? Ne. Protože točíme. No dejte like a odběr, ne, prostě. Ale až točit nebudem. To je jedno. Já budu... No tak Adéla už to tady já. Takhle to vypadá nějak. Takže až to zaschne. Jo, my jsme tu měli pána, který si tamhle nakopával hlínu. No to není moc vidět. Zkusíme to přiblížit. Tam tady si vykopával hlínu a teď a ten pán teď nám volal, že neví, co má s tou hlínou dělat. A dál slejzá, co jdeš dělat? Jdu si dávat trochu hlíny do toho kýbla. Jo, a dál si jde dávat hlínu, ale máš stavět. Tam, ale já už to mám teď ještě počkat. Jo, a dál ještě teda budeme čekat. No, tak asi nebudeme čekat. Počkáme, já to teď vypnu.